Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Koukal. Koukal je ne naším mistrem v badmintonu, ale i, dá se říct, světovou extratřídou. Teď bojuje o účast na olympiádě, že jo, v Briu. Je to tak. No, tam to je bitva, se tam propracovat, protože... Je to tlačenka a právě potřeboval, já jsem si myslel, já potřebuji teď takového sparring partnera na ty poslední týdny toho, té kvalifikace. No, myslíte, že by Lucie tak jako mohla... To je, jednak mě to napadlo, když jsem slyšel u té vody, tam se vždycky badminton hrál. Teda. Já myslím, že kdybyste to dělal s Lucí, tak do Ria nepojedete a naučíte se ty velký loky. Jste říkal, jo, Rio, kde je Rio? Já znám Rio Grande akorát. To se nevleze do loďáku. To se nevleze tohle. Tak postupně teda. Já jsem jedno pivo měl rozpitý vzadu, oni mi ho zakázali sem vzít. No tady se nechlastá. No já jsem si právě všiml. Tak, kromě výjimečnej hostů. Je to výjimečný, tak kdyby náhodou na to došlo. Tady se nepije. Tak nicméně já jsem si dovolil, já jsem si všiml, že vám sem lidi nosí dárky. Ano, to jste hodnej, teda co jste přines? Za mě teda badmintonová raketa. No tak to je krásný. Badmintonový míčky. Radši jsem vzal dva, kdybyste jeden ztratil, což se může stát. A nebo taky někdy ho člověk vsteky rozfláká. To se taky může stát. A některý idiot vám dopadne na raketu v obráceně. Zažil jste to? Že on dopadne takhle... 16 let se mi to už nestalo, ale pamatuju si, i to se může stát. Ale to no je... při ostrým úderu, jako. Já nečekám až jako do blahovému během letu a on peřáček jako zaúpí. Ale víte, co mě přijde hrozný? Ten badminton, to je jako, musí být hrozně náročný sport. My si tady ukážeme, jak vypadá ten váš badminton. On je totiž podle mě velký rozdíl mezi tím, co hrajete vy a co my si pinkáme na pláži, no, že jo? To doufám. No. Tady to je, myslím, dobře vidět. Tak si to ukážeme. To jsem já dokonce. No, to jste vy. A tohle to bych uměl taky, takový to. Ten první to. Ještě jednoduchý celkem. Ten první, no. A teďko ty řežby. Ono to vypadá, že to je bez konce taky. No, kolikrát? No to šíle. Já myslím, že bych některý nevzal. No ne, tak to je trošku jiné. A ještě jsme tady měli takovou ukázku, jakou rychlostí to lítá někdy od těch největších mistrů. To je tady, myslím, kde to měřili. Podívejte, jste možná neviděl ani. No, to měřej... jsem viděl, já jsem vám ten odkaz posílal. Jo, tak dobře. Jsou tyhle typy, co všechno napráskají. A hele, 460 nebo kolik? 493 kilometrů vodí. Letí tohle, jo? Tohle? Přímo i dokonce ten stejný, který držíte v ruce. Ale to peříčko to jako zbržďuje. No, ono to zbrzdí potom jako ke konci, ale... Ke konci, jo, ten původní ten, no, ty první 3-4 metry jsou opravdu takhle rychlí, no. No a jak jste přišel na to, že budete hrát badminton? Já jsem potom taky pátral. Jo. Našel jsem fotku, kdy jsem ještě v postýlce a už tam mám badmintonovou raketu v ruce, když jsem byl úplně jako nemluvně. Aha. Hrál to táta a takhle nenásilně mě k tomu jako přivedl. Jo. Oni si ji uklidili do vaší postýlky a vy jste vedle ní vyrůstal a už to, no. A tím vznikla ta vazba. Pak jsem měl hodně péřový peřiny, péřový polštáře. Už tak pod Prahově podle mě mi to tam už jo, jako... péřový dětství takový. Prosím vás, z těch vašich výsledků, co si ceníte nejvíc? Tak účast na olympiádě, to byl takový začátek, že jo? Nebo start do toho velkého světa. Dá se říct. Potom, no, já to hodně směřuju k těm olympiádám, protože ta první byla jako úspěch, že po dlouhé době vůbec z malého státu na, se tam někdo dostal. Kvalifikoval. Ta další olympiáda v Londýně pro mě byla úspěšná nebo zásadní v tom, že jsem se tam dostal po takovým těžkým životním příběhu, který mě potkal 2 roky předtím. A vlastně ta olympiáda nebo účast na olympiádě není o jednom turnaji, že se někam člověk vypraví, tam se mu podaří 4x něco vyhrát a dosáhne nějaký výsledku, ale ta kvalifikace na olympiádu spočívá v tom, že člověk celou sezonu musí hrát dobře a umístit se na tom světovém žebříčku tak, aby se tam dostal mezi těch 38 na světě, který tu olympiádu hraje. Já vím, tam jenom 38, že? Celého světa. No. Prosím vás, když jste řekl o tom příběhu předtím, ten váš příběh byl poměrně drastický, že jo? Nebo dramatický v tom
počátečním stádiu, kdy vám diagnostikovali rakovinu varlat, že jo? Hmm. A to muselo být pro takového aktivního sportovce ten první okamžik, obzvlášť teda náročný? No já říkám, že si myslím, ten okamžik, kdy vám doktor řekne takovouhle zásadní diagnózu, tak si myslím, že jedno, jestli jste vrcholový sportovec, jo, nebo top manažer, nebo špičkový moderátor. Myslím si, že v tu chvíli se každý smrštíme na tu nejmenší možnou velikost a vlastně to vidění a vůbec to soustředění se vám... Počkejte, kolik vám bylo let? Bylo mi 24. 24. Bylo mi 24 a s tím sportem nebo vůbec s tím je spojený to, že teda... jsem sportoval, žil jsem zdravě, nekouřil, nepil, nikdy jsme díky bohu neměli nic takového v rodině. A přesto vám ten doktor řekne, máte rakovinu varlat a ještě dneska vás asi budeme operovat. Ještě dneska řekl. Hmm. Ta rychlost právě byla jako to, co mě vlastně vyděsilo nejvíc. No to chápu. Na druhou stranu dneska jsem za to rád, že to proběhlo všechno tak rychle. Já jsem se druhý den, nakonec jsem šel druhý den ráno, všechno proběhlo a už člověk má pocit, že už to může být jenom lepší. Ale ta rychlost vlastně mě šokovala. A zároveň inspirovala k tomu, aby jsem se tomu teda věnoval potom dál. Ano, vy jste založil nadaci, že jo? Založil jsem nadační fond, aby jsme byli přesný. Nadační fond. A projekt, který se jmenuje STK pro chlapy. STK můj... jako technická kontrola, jo? No, my jsme to tak nazvali právě, to je můj druhý dárek pro vás teda, protože všichni nosí jeden, tak já to jsem... To je servisní knížka pro mě, jo? Přesně tak. To... A to je hezký. My tady... My tady máme fotografie z takový té vaší krásné kampaně. To opravdu vypadá jako servisní knížka. To je, jsou jiný fotografie. Tohle jsou jiný. No ale je to taky kampaň, ale je to součást, no. Součást, no. Jednak STK pro chlapy. To je z vaší paní, že jo? Slečnou. Slečnou. Hmm. No ale jako z vaší slečnou. Doufám. Doufám, to je výstižný, no takhle to chodí. Čekáme na něco nebo povídáme? Nemůžete k tomu říct, co to bylo za kampaň. No já si prohlížím, kdy mám nejbližší servisní prohlídku, že? Tak jednak STK pro chlapy proto, protože se víme, jak my chlapi jsme k tomu svýmu zdraví a tělu jako opatrný a jak je to velký tabu. Já jsem to zjistil, že jsem byl nemocný, jak se lidi o tom i styděli se mnou bavit. Ano. A hrozně mě šokovalo, že vlastně nevím, že něco takového jako rakovina varlat nebo jiný onemocnění se mě můžou týkat jako mladého aktivního člověka. Ano. A proto jsme hledali nějaký název pro to vtipný, aby jsme ty lidi nestrašili, nebo ty chlapy, ale spíš, aby jsme jako zaujali. A říkali jsme, k autům se každý chlap chová poměrně pozitivně. Jo, to je tak stejně. Chodí s tím autem na technickou kontrolu každý dva roky, i když to auto funguje bezvadně, tak stejně s ním jdeme, protože máme pocit, že bychom měli, aby nás náhodou někde nenechalo na štychu, když budeme na dovolený. Tak jsme říkali, pojďme vymyslet něco podobného s tím vlastním tělem a proto STK pro chlapy a cílem tady toho projektu je, aby se chlapi ke svýmu zdraví a ke svýmu tělu chovali tak jako ke svýmu autu a jednou za dva roky šli na preventivní prohlídku, která může odhalit nějaký problémy, který třeba ještě my necítíme, ale už v nás už jsou. Můžou být. Což je ten můj příklad. Já jsem paradoxně 3 dny předtím, než mi to ten doktor řekl, tak jsem se vrátil ze svého nejlepšího asi turnaje historicky. Uhrál jsem 3. místo na velkém světovém turnaji v Německu. Cítil jsem se na vrcholu sil, zdravej, silnej, prakticky nesmrtelný. A proč jste šel k doktorovi? To je vtipný příběh. Šel jsem k doktorovi, protože mě tam poslala kamarádka, praktická lékařka, který jsem se svěřil, že mám takový problém. Já jsem si totiž asi měsíc předtím nahmatal něco, když jsem se sprchoval. Ale nevěnoval jsem tomu žádnou pozornost, protože jsem si právě říkal, mladý, sportuju, nebolí mě to, nezvětšuje se to. Já si říkám, to sami jen vynechám to mladý, no. Jo. Tak jsem se s tím někde svěřil a tak jsme to dopracovali k tomu, že... Že ona vám zařídila to. Že mi jako tak dlouho na mě pak naléhala druhý den, až jsem řekl teda, já teda půjdu k tomu tvýmu kamarádovi, urologovi, když nedáš jinak, no a šel jsem tam a to mi vlastně zachránilo život. A vy pocházíte z Hořovic nebo odkud? Ano. Že jo? A tam je nějaký obchod... Koukal, ne? Koukal. To je obchod mýho tatínka. To je tatínka. Já jsem si říkal, jestli to neděláte vy komputery, nebo co děláš, ano. Že jo? No, ten bude mít radost, jestli se tohle nevystřihne. To je snad za 20 let největší reklama, kterou jsme mu kdy mohli udělat. Takhle, my to vyndáme, anebo uvidíme, jak se domluvíme s otcem. Můj tatínek radost mít nebude. Můj tatínek radost mít nebude. No takhle, no tak a třeba jo. Prosím vás, a ještě taková pikantérie, tak vaše slečna je teďko vítězka světového poháru, že jo? Paní Koukala, nepřijela nějaká pyšná z toho?
Já tak mám pocit, že jí to úplně ještě nedošlo. Jo. Ona je tak jako přepadená z toho všeho a ty lidi jako kolem ní nedají ještě úplně vydechnout, tak jo, ona to má teď těžký, že jo. Teď jsme ji vypravili do zahraničí, aby si odpočinula. Odpočinula. A zjistili jsme, že přijela do toho hotelu a tam jsou taky Češi. Ty to hned nabonzovali celému personálu, kdo přijel, takže tam si taky už teď neodpočine. Je to ta odvrácená strana mince, ale tak... Ale já jsem zahlí takový rozhovor, kde říká, že nechce mluvit o biatlonu teďko vůbec. Hmm. A to je ideální doba, že by mohla přijít sem. No takhle, ona vás teda nechává pozdravovat. Děkuju pěkně. A ona říkala, že už jsem byla několikrát pozvaná, že se vás bojí. Taky vysvětlete. A proč? Já, jako no, já jsem říkal, že vás trošku vyzkouším. A čeho se bojím? No. Já tady jenom dávám otázky. Hmm. Pokud chce se hrychtovat sama, jak to stejně udělá. Možná se bojí spíš sebe než vás. No, tady se nikdo jiný, ničeho jiného bát nikdo nemůže. Já myslím, že po dnešku třeba se ty ledy prolomí. Zkuste to. Zkusíme to. Uvidíme, jestli vystřihnete toho mýho tátu z toho pořadu.